Opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček strana 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Do sešitu geometrie, který nemá linky, vy tam máte podložku a máte už před sebou připravený, co? Ostře ořezanou tušku a pravítko a dáme se do Ačka. Narýsujte přímku P a vyznačte na ní úsečku AB, Úsečku AB barevně zvýrazněte. Tak, jdeme na to. Přímá čára, pojmenovaná a už máme přímku P. Vyznačte na ní úsečku AB, takže to jsou krajní body. Krajní bod A, krajní bod B, čili úsek, vzdálenost. Mezi krajními body je úsečka AB a já ji mám ještě barevně zvýraznit. Takže krajní bod A, krajní bod B, pravítko a mezi A a B je úsečka AB. Ještě si ji pěkně pojmenuji na to. Úsečka, úsečka, pozor, dlouhé úsčárkou na začátku, úsečka A. B. Fajn. Máme? Hotovo? Máme. Jdeme dál. B. Narýsujte přímku K a vyznačte na ní úsečku CD. Úsečku CD barevně zvýrazněte. No tak to je něco podobného. Takže ještě jednou opakování matka moudrosti. Přímka K. Vyznačte na ní úsečku CD. Takže krajní bod C krajní bod D a úsečku CD barevně zvýraznit, takže nějakou barvičku, krajní bod C, krajní bod D a úsečka, malinko poposunu nahoru, úsečka CD barevně zvýrazněná, ještě si ji pojmenuji nad tím, úsečka. Úsečka C. D. Jdeme na třetí na C. Narýsujte přímku B a vyznačte na ní úsečku KL. Hm? Dále na přímce B. Vyznačte bod R, který neleží na úsečce KL. Velice zajímavé. Tak jdeme na to. Postupně narýsujte přímku B. Takže přímka B by byla narýsovaná. Vyznačte na ní úsečku KL. Krajní bod K, krajní bod L a dále, jaz, dále na přímce B vyznačte bod R, který neleží na úsečce KL. Tak počkat, já si tu úsečku pro jistotu ještě zvýrazním, aby se mě lépe uvažovalo. Takže tohleto, je úsečka KL. Tak, a co já mám udělat? Co já mám narýsovat? Na přímce B, čili na přímce B má ležet bod R, ale nemá ležet na úsečce KL, čili nesmí být na tom červeném. Musí být někde mimo. Takže může být tady, ale tady je víc místa. Takže tady bude ležet bod R. Čili ten bod R leží na přímce B, ale bod R neleží na úsečce KL. Je to tak? No je to tak. Jo, to bylo zajímavé cvičení. Takže v čem jsem se zdokonalil ve třetím cvičení? No určitě v rýsování úseček s krajními body, zadanými. Fajn. A vy se v tom zdokonalte taky.